Únor klepe na dveře a já vás vítám u dalšího zahradního dílu. Jako první se podíváme, co se nám urodilo tady v Growboxu. Jak můžete vidět, Growbox jsem trošku upgradeoval, zmizely kartonové bílé papíry, přišel tam alobal a na tady tu stranu jsem našel takovou pěknou stříbrnou gafu, tak jsem použil tu. Tady vepředu už máme z nějakého grilového setu. Tady máme průduch, tady vzadu máme větráček. Po 20 dnech máme takhle už krásné sazeničky. Já jsem si ještě zasadil mučenky, protože pokud nevíte, jak vypadá mučenka, tak to je úplně super krásná květina. Můžete vidět, že já jsem si tady přidal ještě jednu menší bedínku. A ta je tady proto, aby fungovala jako pařeniště. To, co ještě nevylezlo, to, co ještě nevyklíčilo, spokojeně odpočívá v teple tady dole. Celé je to vlastně na tom heatmatu, který jsme si ukázali minule. A nahoře už je tady ta bedna, kterou už teď ventilujeme, aby tam docházelo k té fingomorfogenezi, kterou jsme si popsali minule. To je vlastně proces, kde když my mechanicky namáháme tu kytičku, v našem případě větráčkem, a tady tím, že tomu větráčku dáváme proudění skrz ty kytičky, tak my je takhle vlastně ohýbáme jemně a nám vyrostou trošku nižší, což je dobré u těch paprik, a pevnější kytičky. Přišel mi dotaz, jak a kdy máme tyhle naše nové sazeničky hnojit. Proto, aby jsme věděli kdy a jak, nebo hlavně kdy, tak je důležité rozumět tomu, jak ta kytička na začátku sbírá energii. To semínko, co jsme zasadili, má v sobě dostatek energie, aby takhle vystřelilo ven, aby vyrostly tady ty dva lístky. To jsou takzvané děložní lístky. To jsou lístky, které jsou tady proto, aby ta rostlina začala pracovat nějak na vzduchu, ale nic moc nedělají. Časem, podle toho, jak dobře se bude kytičkám dařit, tak prostě ty okvětní lístky, teda ty děložní lístky, uschnou a umřou. A tady ve prostřed máme už lístky pravé. Těmi nám ta rostlinka říká, že kořenový systém už teď pomalu pracuje směrem dolů a do stran a hledá živiny. A proto si teď naše sazenice pohnojíme, přihnojíme. Já jsem tady dal stranou květák, protože ten teď hnojit nepotřebujeme, ten budeme přesazovat, ale všechno ostatní už můžeme. Dokonce i tady ty jahůdky, to jsou opravdu nádherný malý kytičky, ale i tady vidím, že už mají pravé listy. Tak, já jsem si tady do panáku připravil hnojivo. Pro dospělou kytku nám návod říká, že máme použít tohleto tady v tom. Ale pro ty naše malé kytičky je tohle hrozně moc. Bylo by to zbytečně moc živin, oni to nemají jak využít zatím a mohlo by jim to ublížit. Vlastně my bychom tady nad tím měli přemýšlet trošku jako o steroidech. My nechceme, aby prostě ty kytičky ty steroidy potřebovaly moc, chceme, aby jsme jim jenom trošku pomohli, aby jsme jim dali trošku víc vitamínů. Takže já tady vezmu třeba ani ne půlku toho panáku, vyliju si to tady do té vody, do těch 3 litrů. A co bychom udělali teď? Možná vás napadá, že to vylejeme nahoru, nebo to vylejeme přímo do těch kytiček. Ale to my dělat nebudeme. Já si tady takhle udělám trošku místa. A proto jsem to dal do té mističky. Já to vyleju takhle do té misky. Aby si tohle asi stačí. Ta hlína teď tu vodu s těma živinama natáhne do sebe. Vlastně ji udělá přístupnou tomu kořenu. Proto nechceme, aby jí tam bylo moc. Já je v tomhle stavu takhle nechám. Nechám je, ať se tam trošku máchají. Klidně můžete přidat, se nic nestane. Ale nechám to tam třeba půl hodiny a to, co tam po půl hodině zbyde, to vyleju, protože to už nepotřebujeme a my nechceme, aby ty sazeničky prostě stály ve vodě. Já si tady nechám ještě jednu věc a nechám si tady ještě jednu sazeničku a ukážeme si takový zajímavý babkovský trik na to, jak
ty papričky udržet co nejdéle při životě. Naše sazeníčky bumbají támhle, já bumbám tady. A ještě předtím, než si řekneme tady o tom zvláštním triku, bych vás chtěl poprosit, jestli byste mi mohli dát palec a napsat krátký komentář, jestli se vám tohle video líbilo. YouTube to má velice rád a vlastně za každý komentář to ukáže dalším třeba 50-100 lidem a to bych byl moc rád. Tak jo, tady ta metoda možná bude znít trošku zvláštně. Hodně lidí na ní přísahá, hodně lidí říká, že to je úplná blbost. Ta metoda je, že my vezmeme skořici a dáme ji na povrch tady té vlastně našeho růstového média. Ta skořice je hydrofobní. A ty hydrofobní vlastnosti té skořice vlastně zařídí to, že ta rostlinka bude mít nahoře vlastně na povrchu, bude mít sucho. A nedostanou se do ní žádný svilušky, žádný mšice, žádný bordel, který vlastně žije v té hlíně, tam na povrchu žít nebude, protože jsme tam dali tu skořici, přes kterou se tyhle mršky nemůžou dostat. Já už jsem to zkusil, má to jednu velkou nevýhodu. A tou velkou nevýhodou je to, že když to pak přesazujeme do něčeho většího, tak tu vrstvu skořice musíme seškrábnout, protože ji tam nebudeme chtít, protože by se nám to nemíchlo různě s tím médiem, ve kterém to roste. A druhý problém je ten, že když ten povrch teď jakkoliv namočíme, tak je tady docela vysoká šance, že ta skořice sama o sobě, kvůli různým mikrobům a dalším věcem, začne hnít. Takže my jsme zabránili tomu, aby to hnilo na povrchu, aby nějaký algae, aby tam nějaký bordel, aby to nebylo na povrchu, a akorát bychom tomu ten povrch trošku zvedli. Takže teď je to vlastně o té opatrnosti. Minulý rok jsem to udělal 50-50, neviděl jsem zas tak velký rozdíl. Pojďme na další věc. Pojďme na květák. Květák, který jsme si v minulé epizodě vysadili takhle nahusto nahoru. Dneska přesadíme do nového domečku. Já tady mám zase úplně ten samou kombinaci médií. Jdeme na to. Já si tohle stranou a velice opatrně vyndám všechno ven. Já si je teď opatrně takhle vyseparuju. Vím, že to nevypadalo moc opatrně, ale věřte mi, dělám to s láskou. Tak, opatrně si vlastně rozbijeme ten bal a každou jednotlivou kytičku si takhle vyndáme. Teď je dobré pracovat docela rychle, protože my nechceme, aby ty kořínky byly zbytečně moc dlouho venku, aby byly mimo to médium. Tady můžeme vidět ty velice delikátní kořínky. Oni nejsou moc tlusté, ale už jsou krásně dlouhé. Už vidíme, jak ten květák chce dolů, chce do toho hlubšího. Co uděláme teď? Je, že opatrně bereme tu kytičku. A opravdu říkám opatrně a zastrčíme je do té hlíny, do toho substrátu. Udělejte si tu dírku dělejte si ji širší a větší, abyste mohli s tím jednoduše manipulovat a abyste na tu rostlinku nemuseli moc tlačit. Já se snažím ani na ten kořen netlačit přímo, snažím se ho vlastně dostávat dolů po těch stranách, tím, že na něj přihrnu trošku hlíny a tu hlínu potom zastrčím dolů. Oni jsou na to i takové nástroje, prostě vypadá to jak taková plastová tuštička, kterou to můžete udělat. Ta vám vlastně pomáhá s tím vydloubnutím a zastrčením dolů. Jsou tam. Já je teď dám odpočívat a napít se. Únor je trošku zvláštní měsíc. Ono se to celé odvíjí od toho, jaké máte možnosti, jaké je u vás teplo,
jaké jsou podnební podmínky, jestli letos sněží nebo nesněží. To musíte vlastně už odhadnout vy. Já doporučuji všem, kteří na tohle budou koukat, abyste vlastně šli do toho nějak s rozumem. Pokud je na obalu té rostliny, kterou chcete pěstovat, že ji máte zasadit nebo vysít, že ji máte vysít v červenci, tak ji nevysévejte v lednu. Tohle platí prakticky u všeho až na pár malých výjimek. Kdybyste si i přesto nevěděli rady, tak já jsem si dal tu práci a vytvořil jsem takový pěstovací dashboard. Je to takováhle tabulka, multifunkční, interaktivní, kde si můžete vybrat, jaký je měsíc. Ona vám vyplivne, co v tom měsíci můžete pěstovat. Jaké jsou vlastně možnosti, jaké existují semínka, který můžete vysít. A taky v dashboardu je ukázáno měsíc po měsíci, jaké sazenice můžou jít v tom daném měsíci ven. Dokonce jsem si dal i tu práci, abych podle meteorologických stanic různých měst změřil, jaké jsou podnební pásy. Američani rádi používají takovou škálu, na které by Praha byla, tuším, na 8B. A Morava by mohla být třeba na 7B. A já vím, že to pro vás vlastně nic neznamená. Ale ten rozdíl je v tom, jaká je nejnižší zimní teplota. Jak nízko ta rtuť padne. V Praze většinou taková kosa není. Proto je možnost vysadit ven například zase ty rajčata po zmrzlých. Víme, že nějakého 15. už jsme si docela jistí tím, že mrazík nebude, že bude v noci aspoň 15 stupňů a podle toho můžeme sázet a sít. Zatímco někdo na druhém konci České republiky, tak jeho podmínky jsou jiné. A proto jsem to tam takhle nabouchal, abyste věděli, jaké je to okno sazební pro vás, pokud nejste přímo tady v těch nejteplejších krajích. Než tady ta epizoda vyjde, tak doufám, že tam stihnu přidat ještě jednu funkci, která vám dovolí vlastně vybrat si kytičky a rostlinky, které chcete letos pěstovat. A zmáčknete tlačítko a ono vám vyjede seznam vlastně s veškerými informacemi, které budete potřebovat. Jako například, jaká je minimální teplota klíčivosti, minimální teplota růstu, jak hluboko je zasít, jak daleko od sebe je vysadit, až půjdou ven. A takovéhle zábavy. Jenom zase musím apelovat na to, že to chce zdravý rozum, nebláznit, a pokud je tam napsáno, pokud je tam nějaká chybka, já na tom stále pracuju, tak to brát s humorem a nebo mi to říct. Tak jo, doufám, že se vám tady ta sranda bude líbit. A dejte mi vědět do komentářů, jestli jste ji použili, co se vám líbí, co tam chybí hlavně. Já bych na tomhle chtěl dál expandovat, je to moje taková večerní zábava. Tak, já jsem se tady připravil 2 věci. Obě jsou to cibuloviny. Jednou je pórek a druhou je cibule. Ti bystřejší možná vidí, že pórek i cibule vypadají úplně stejně, a to je proto, že jsou ze stejné rodiny. Obě jsou to vlastně, i pórek, i cibule je cibule. Já do každé dírky dávám 3 až 5 semínek, které když potom přesadíme ven, tak oni vyrostou v takovou, bude tam pár těch boulí té cibule, prostě bude trošičku menší, než jsou ty obři, které z tohohle stejně mít nebudeme. Na to jsou opravdu lepší ty sazeničky. Ale budou trošku menší, ale budou jednodušší na pěstování. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Na tohle detail dělat nemusíme, to je opravdu blbůvzdorné, uděláte si prstem menší dírku a do toho dáte tu cibuli. A to je všechno. Co se týče porku, ten se seje trošku jinak. Já vlastně jenom
Jsem si připravil tady tu vaničku od hroznového vína, dole jsou díry, není zase důvod mít něco hogo-fogo. A ty semínka vyseju takhle trochu na povrch, docela nahusto. A za měsíc, až se uvidíme, tak je znova možná vypikírujeme už. Dáme je zase do něčeho podobného. Ta cibule ani ten pohorek už nepůjdou do tady toho našeho growboxu. Na ně už by tam bylo zbytečně teplo. Cibule potřebuje pro vyklíčení 4 stupně, pohorek 7, pro růst potřebuje cibule 6 a pohorek 7 stupňů. Takže není důvod jim dávat vlastně tady tu hroznou bombu, která je spíš na ty tropické rostliny, které to potřebují. Další z věcí, které můžete sázet už teď na začátku února, je například celer, břapíkatý nebo bulvovitý, nebo salát, květák, další věci. Já je dám tady kolem mě, někde se to tady objeví. A vezmu vás ven, kde vám ukážu věci, které se dají zasít přímo ven, už teď v únoru. V prostředku února začneme bobem. Tady si ukážeme, jak ten náš bob zasadíme. Někteří z vás, kteří jste třeba jezdili na koních, můžete znát bob koňský. Ale my dnes budeme sázet bob zahradní, který nejenom, že je docela vynikající, když pak vyroste, ukážeme si různé receptíky, až vyroste, ale taky funguje velice důležitě jako takzvané zelené hnojivo. Zelená hnojiva jsou rostliny, které váží do svých kořenů vzdušný dusík. Sázíme je 5 cm hluboko a nějakých 10 až 20 cm od sebe. Nebojte se je dát trošku blíž. Když byste viděli ty pokyny vlastně na obalu, tak ty vám budou říkat něco mezi 20 a půl metrem, ale to je spíše pro sázení někde na poli. Takže my si tady uděláme 5 centiáků, 5 a půjdeme dovnitř s jedním druhým, 1, 2. Moc se nestarejte o to, jestli by měly být na plocho nebo na stojáka. Měly by být na stojáka ideálně, ale když nevíte, která ta strana je ta stojící, tak je vždycky dejte na plocho. Oni si ty semínka si svoji cestu najdou. Tak já už to takhle jenom schovám. Teď vezmu to chvoští, co mi zbylo z toho vánočního stromečku, pěkně to přikryju a tady na to dám netkanku, aby to pěkně drželo teplo, aby to drželo vlhko, aby už na to nepadal sníh, když zase přijde. Tak a jsme na druhém stanovišti. Tady nám teploměr dokonce ukázal, že teplota půdy je kolem nějakých 4 stupňů a teplota vzduchu je na 3. To je hezké. I sem jsme dali vrstvu kompostu, která nám stejně jako tam bude fungovat jako taková tepelná izolace a bude pěkně vyživovat tu půdu. Na konci tohohle sázení si tady přesto ještě hodíme tady tu plastovou folii, aby udržovala co nejvíc tepla. Tenhle ten spot na mojí zahradě je v takovém až trochu polostínu. Dostává nejvíc světla na začátku dne, kdy to sluníčko vlastně jde takhle nade mnou a svítí pěkně půlku dne sem. Já si myslím, že tohle místo je dobré právě na ty plodiny, které si tady vysadíme. Já začnu tím, že si tady udělám brázdičky, udělám to tady prostě kusem dřeva, vůbec se nemusíte bát. Všechny tyhle ty mňaminy budeme sázet do plus minus stejné hloubky. Nechám si mezi nimi třeba 10 cm rozestup. Opravdu to není třeba nějak hrotit. Naše první plodina, kterou tady přímo vysejeme, je mangold. Mangold má opravdu krásné barevné listy. Má takovej pěkně zabarvený stonek toho listu, buď červený, nebo zelený, žlutý, takový do běla. Opravdu je to oplývá všemi barvami a můžeme to vidět i tady na těch koupených semínkách. Mně nejlíp roste ten mangold červený a každý rok, když ho nechám v létě vlastně vysemenit se, tak on popoletí trošku dál a já zase na jaře vidím, kde roste nový mangold a nechávám ho růst. Pokud máte rádi například indické jídlo, něco jako je panak panír, tak tohle je úplně vynikající alternativa. Tak pojďme sít.
Já budu sít mangold do plus minus 2 cm, vlastně ho sejeme přímo do toho kompostu a sej ho o nějakých 5 cm od sebe. Jak vidíte, jak jste viděli to semínko, tak to semínko je vlastně utvořené z více, je to takové kolektivní semínko, tomu říkejme, které je vytvořené právě z více jednotlivých semen. Ono se takhle drží pohromadě a potom ta kytka má vlastně mnohem větší šanci, že vyroste aspoň jedno z těch semínek. Tak, já to tady naseju docela nahusto. Tentokrát nebudu se bát těch 5 cm a prostě to tam dám, jak to padne, tak to padne. Protože já tyhle lístky budu chtít sbírat už hodně brzo na jaře. Pojďme na další věc. A další věcí bude řetkvička. Snažte se hledat nějakou odrůdu, který ta zima nevadí, který ten únor nevadí. A nebo zase se podívejte podle svých povětrnostních podmínek, podle toho, jak dlouhá bude zima právě u vás. Tady zase jedno po nějakých 4 až 5 cm. Neočekávám, že tahle odrůda bude nějak extra čonky, takže nebude extra tlustá. Takže si můžu dovolit udělat ten spacing mezi něma trošku menší. Další plodinou, kterou můžeme začít sít podle odrůdy už v únoru, je špenát. Špenát vysejeme podobně jako tu řetkvičku, akorát po 2, maximálně po 3, nějakých 5 cm od sebe, 5 až 10. Zase běžte podle sebe, běžte podle toho, co chcete sklízet. Pokud chcete sklízet ty větší listy, které se objeví později, tak jim dejte trošku víc prostoru, ať mají možnost pořádně vyrůst. Nemusíme to sít nahusto, protože potom byste museli nějaké vytrhávat a byla by to podle mě trošku škoda. Předposlední plodina je něco, co znáte možná z mládí, možná to někdo nezná, a je to šťovík. Pro naše slovenské bratia a sestry šťavel. Je to vynikající rostlina doslova naplněná vitamíny. To vyseju trošku hustě, protože asi u toho šťavíku nemám moc na výběr, když vidíme, jak ty semínka vypadají. Já si myslím, že ho vyseju ještě někde trošku víc na punk, jenom tak, že ho trošku rozházím do prokypřené půdy. Ale tady se bude mít pěkně. Tak, to byl šťovík. Já se nemůžu dočkat, až ho ochutnám. Mě vždycky dělá radost, když můžu ochutnat nějakou prostě starší květinu nebo rostlinu, kterou už jsem desítky let neměl, a vrátit se do toho času, když jsme byli malí děti a někdo nám říkal ochutnej a pro nás to bylo poprvé. Tohle bude skoro jako tehdy. Bude takové znovu poprvé. To je vlastně celý důvod, proč jsem začal zahrádkařit, bylo, abych našel rajče, které chutnalo tak, jak si ho pamatuju. Takový to rajče, do kterého se zakousnete a ono vás kousne trošku zpátky. Ta kyselost, sladkost, ta kombinace vynikajících chutí. Možná to rajče, možná na to rajče jednou přijdem, ale myslím si, že ta cesta k němu bude taky super. Tak, poslední věcí, co zasadíme tady takhle ven, je mrkev. Mrkev, já mám zase nějakou zvláštní barevnou kombinaci, moc se s tím nemažte. Zase najděte si nějakou, co už můžete vysévat takhle brzo v únoru. Mrkev vyseju, budu se snažit jí sít trošku jemně, trošku opatrně. Ty semínka jsou opravdu malá. Nechci jich tam naházet moc, nechci jich tam naházet málo. Zase všechny věci, které jsme si dneska tady ven vyseli, tak jsem sázel plus minus do těch 2 cm. To je do té spodní podvrstvy pod ten kompost. Já si myslím, že se jim tam bude teď dařit moc pěkně. Teď už je jenom jemně zahrabeme a možná koukáte na kvalitu mého kompostu. Pro někoho dobrý, pro někoho špatný. Je to prostě obyčejný kompost, který se nám tady urodil
je v něm občas trošku větší kus dřívka, je v něm, tady je od ořechu šlupka. To vlastně vůbec nevadí. To, co je důležité, je, aby když si tam děláte tu brázdičku, tak abyste nenaráželi na nějaký velký kameny, protože my chceme, aby to semínko bylo pěkně obalené tou půdou, aby si mohlo z ní nasávat vodu a aby kořínky, které zapustí dolů, zvlášť u té mrkve nebo u té řetkvičky, u téhle kořenové zeleniny vyloženě, tak chceme, aby jim tam nic nebránilo, aby se mohli pohodlně dostat dál. Tak, já si to tady zaleju. Ta půda je dostatečně vlhká, ale já to chci zalít a chci to teď třeba měsíc nechat. A teď se půjdeme podívat dolů, zpátky do našeho tajného zahradního střediska, na úplně poslední věc, kterou můžeme vysít ještě teď v únoru. Poslední věc, co si v téhle epizodě ukážeme, je, jak pěstovat hrášek. Ale my ho v tomhle případě budeme pěstovat na jeho mladé výhonky. Ty mladé výhonky jsou vynikající chuťově, můžeme si je dát do salátu nebo do nějakého dalšího jídla. Je to další chuť jara a léta, kterou si můžeme vychutnat už teď. Já jsem si vzal tady tu přepravku na ovoce, která je děravá. Dal jsem si do ní tady ten papír z tašek, ve kterém nám přišel nějaký nákup. Můžete taky použít noviny. Do těch jsem dolů udělal pár dírek a naplnil jsem tu krabici úplně tím nejobyčejnějším zahradnickým substrátem, co mi ležel na zahradě ještě od minulého roku. Vůbec nemusíte plýtvat a doporučuji ani neplýtvat nějakým lepším substrátem. My tyhle semínka nepěstujeme proto, aby nám z nich vyrostly dlouhatánské šlahouny a měli co největší úrodu. My to pěstujeme opravdu proto, aby jsme měli ty malé, mladé výhonky. Metoda je opravdu jednoduchá. Jenom jsem to naplnil, trošku jsem to uhňácal, na povrch jsem si dal semínka, které teď vlastně takhle jenom zadloubnu půl centimetru, centimetr. Tady už opravdu nemusíme s tím nějak složitě operovat. My chceme, aby ty výhonky co nejrychleji se dostaly na povrch a nepotřebujeme úplně, aby měli silný kořen. Ten kořenový bal vlastně nás vůbec nezajímá. Tak, a je to. Hrášek nepotřebuje žádný velký vedro, takže já si dám tady tu krabici tak, jak je, na chodbu. Tak, pokud se vám tahle epizoda líbila, dejte mi like, napište mi nějaký komentář, YouTube to opravdu miluje. A v komentářích najdete odkaz na náš dashboard, kde si můžete vyzkoušet, pohrát si s tím, najít si možná nějakou rostlinku, kterou jste si říkali, tohle bych mohl jednou zasadit, možná v lednu, možná v březnu, nevím přesně kdy. Mrkněte na to, dejte mi do komentářů vědět, jak se vám to líbilo. Berte to tak, že je to orientační a furt na tom pracuju. Já nejsem žádný zahradní vědec, jsem spíš zahradní pankáč, jak je možno vidět. Tak jo, já vám moc krát děkuju a uvidíme se u další epizody. Na viděnou. Kafičko. Sejou se semínka, sází se sazenice. Sejou se semínka, sází se sazenice. Sejou se semínka, sází se sazenice.